čauky, po dvou týdnech se vám tady konečně ozývám zase v mluvených stoličkách tady na Instagramu. Ano, vím, je to zázrak. Každopádně minulý týden tak jsem byla celý vlastně úplně nachlazená a vůbec mi nebylo dobře. A tady tenhle týden tak reálně absolutně vůbec nestíhám, protože mám toho do školy tak strašně moc, že klidně jako s učením nebo s úkolama jako do školy tak končím třeba ve dvě ráno. Pak je to úplně šílený a nestíhám vůbec nic, kromě vlastně jako školy a ani tam pomalu jakoby nestíhám. No a taky nám teďka začíná už takové to období, kdy pracujeme na projektech ke klauzurám, protože, jak jsem vám tady už párkrát říkala, tak na naší škole máme klauzury, což jsou takové zkoušky každý půl rok z odborných předmětů, kdy my vždycky do 4 odborných předmětů děláme nějaké větší projekty, takže teďka už jsem začala třeba na grafice, budeme dělat animaci na filmu ještě a samozřejmě kresba, takže toho bude prostě čím dál tím víc a už začíná se takové to úplně jako nejtěžší období vždycky na té škole. No a taky teďka, jak je ten podzim a zima, takové to jako horší jako období bych řekla, protože chodím do školy za šera a ze školy se taky vracím za šera nebo za tmy a já to absolutně jako nemám ráda a vždycky je to takové pro mě jako spíš depresivní období a jsem ráda vždycky, když to jako už přejde a potom už je jako hezky jaro, ale tak nějak to zase budeme muset jako zvládnout, každopádně jenom jsem chtěla říct, že v poslední době se moc jakoby fajn nemám a mám toho fakt jako hrozně moc a proto furt jako všechno nestíhám a někdy to na mě trošku jako dolíhá, každopádně doufám a věřím, že vy se máte líp a že se vám třeba jako daří více, že toho nemáte zas tak moc a určitě mi můžete napsat tady do té kolonky, jak se máte a co třeba moc teďka v plánu jako na víkend, protože já zase budu mít jako pracovní víkend teďka, protože fakt zase jako klasika do školy, ale chci pro vás natočit i jedno takové video, takže snad se mi to jako podaří a snad aspoň je to trošku pozitivnější. Takže mi určitě můžete napsat do té kolonky, moc rád si to pročtu, nebo můžete třeba napsat i do directu, který vám odepíšu. A to je asi takhle všechno, já jsem závěrem trošku chtěla ozvat na storíčkách po té delší době a zároveň si malinko postěžovat, že klasickou větu pronesu, nestíhám život. Ale fakt jako, já to takhle prostě pocituju teďka v poslední době čím dál tím víc, jo. Takže nevím, jestli to třeba máte taky někdo takhle. Věřím, že se na tom jako líp, ale pokud je někdo tady se mnou teďka jako soucítí, tak mi taky klidně napište, protože vím, že to prostě jako není úplně jednoduchý a věřím, že toho máme všichni jako spoustu, ale jak říkám, někdy prostě to potřebuji někomu takhle sdělit. Takže vám to proto jako takhle říkám.